Nádherný den, já vás srdečně zdravím a vítám u dnešního náhodného, nenáhodného, intuitivního vzkazu pro někoho z vás. Může to být i pro vícero z vás, je to stále kolektivní energie. Pokud s vámi nerezonuje vždy toto sdělení, je to v naprostém pořádku. Nikdy to nemůže být určeno pro každého či každou z vás. Já vás moc zdravím po několika denní odmlce, kdy opravdu asi byly nějaké těžké energie, protože jsem se hodně věnovala klientům a čas nezbýval a nevedlo mě to, přestože mám témata nějaká, která mi naskakovala, tak jsem si vždycky to zapsala, to téma, na co bychom se mohli společně podívat. Tak snad už se teďka trošičku situace uklidní a já budu schopná něco z toho natočit, protože většinou se jedná o balíčkové výklady, ale teď mě to vedlo k nějakému krátkému vzkazu, který může být pro někoho z vás zde v tuto chvíli třeba i důležitý. Doufám, že se máte krásně, že užíváte krásných podzimních dní. Miluju les, tak jsem se vypravila na houby, že se trošičku nadýchám toho krásného vzduchu a vždycky jsem ráda na ty houby chodila do lesa a tak dále. Takže prosím pěkně, nevím, kde to ty lidi berou, ty plné koše, jenom pro pobavení. Našla jsem slovy při první návštěvě lesa, slovy pět hub, asi takovéhle velikosti, a při druhé návštěvě lesa jich bylo 12 takhle velkých, takže mě to pobavilo, ale procházka úžasná, tak doufám, že máte lepší úlovky, ale nemusíme všichni ty lesy tak drancovat, takže pokud někdo se teď tím pobavil, že víceméně nic nenašel, tak v tom nejste sami. Ono to na člověka skáče všude, všichni o tom mluví, ale nikdy jsem s tím neměla problém, ale letos teda to byly úlovky, jak má být. Tak jdeme na výklad. Šestka mečů. Co tady mám v tuto chvíli předat? Devítka pohárů. Dvojka mečů. Trojka mečů. Blázen. Mírnost. Ďábel. Královna mečů. Tady ale nám tedy velmi, velmi svítá. Já vám tady přiblížím, protože přesně o toto se nám tady jedná. Někdo velmi začne z vás pociťovat velkou úlevu, velký posun ve vašich energiích, radost ze života a smíření se, přijetí nějaké situace, která teda byla velmi náročná, velmi nezdravá a velmi vám ublížila. Mně se to tady opravdu krásně sklidňuje, vy se posouváte, máte ve věcech jasno, je tady obnovení radosti ze života a takové jako, víte, jak kdyby si tady někdo říkal, tak vy možná i poznáte, že jste uzdravení, že jste venku z nějakého tady toho trápení, které mohlo trvat dlouho, něco si přiznat, uzdravit to.
že nejenom, že třeba ty myšlenky k té situaci nebo k tomu člověku budou sklouzávat už minimálně, ale že opravdu začnete znovu cítit tu touhu žít. No a na konci mám sílu. To je krásný. Mě jenom tady ještě zajímá ta dvojka mečů. Nebojte, kdo z vás byl dlouho zabržděný? Ty věci se nehýbaly, třeba i dlouhodobá samota pro někoho letitá. Dělo se tak, protože a obzvlášť u těch z vás, kteří máte za sebou velmi, velmi náročné zkušenosti. Ten ďábel s trojkou mečů, jak kdyby někdo tady přehlížel třeba i dlouhé roky to, že s vámi není čestně zacházeno. To, že nevidíte, kým jste, že nevidíte svoji hodnotu. Velmi silná manipulace, velice náročné, bolestné období. Pocity nedůvěry, taková ta velmi silná uzavřenost, bojím se, aby se mi něco neopakovalo, tedy se raději uzavřu do té samoty. Ale jak kdyby už jste nevěděli, co si máte myslet o druhých, o tomto světě, takové rozčarování, možná i velké zahlcení jste tam prožívali a velmi silné pocity nedůvěry. Tady mi teda jede strašně moc informací a to bude důvod, proč jednou, až se k tomu lidově řečeno dohrabu časově. Založím tu soukromou skupinu, protože to tady nechci úplně třeba ventilovat, to, co mi tady jde, tak to do videa, které je přístupné prakticky kde komu. Ale jede to tady a možná bych to udělat měla do budoucna. Protože by to pro ty z vás, kteří jsou na to připraveni, mohlo být velmi prospěšné. Každopádně, abych předala, to jde do minulosti, abych předala to, co tady z toho má zaznít. Vy najednou pocítíte obrovskou touhu žít. Mně to tady jde, jak kdyby takové, jak jsem tak dlouho mohla, může to souviset i s tím, že se vám něco odhalí o situaci, o člověku. Bude to velmi rychle a vy se konečně posunete. Jak jsem tak dlouho mohla, tady cítím i něco jiného, ale jak jsem tak dlouho mohla strádat, trpět, trápit se pro něco nebo někoho takového. Pro někoho z vás se tady formuje velice důležité setkání. Tady opravdu se nabízí posun. Pro některé z vás skutečně cesta může být stěhování, ale já to tady cítím na té velmi jako duchovní rovině. Ač ta šestka mečů spíše jako souvisí se hmotou, s posunem třeba fyzickým, s přesunem. Pro někoho z vás tedy bude taky určitě. Ještě prosím na tu šestku mečů. Vy jste tady pro něco připravování, proto to možná tak dlouho trvá. Královna holí. To je ono. Příliv energie, zase takové jako rozzáření se můžete to pozorovat na takové touze, třeba i víc se hýbat, můžete to pozorovat i třeba na tváři nebo tendence třeba i měnit šatník, měnit způsob chování k sobě samotné. Jak kdyby vy už jste neměli potřebu se chránit. Ta síla vnitřní je totiž ve vás, ale proto tady ten dlouhý a náročný proces.
A co mi tady úplně, ale úplně mizí na této energii, jsou jakékoliv prvky závislostního chování. Proto to tak dlouho trvalo, proto vás to tak dlouho bolelo a nepouštělo, protože tím se uzdravoval tenhle ten vzorec. Taková ta závislost na druhých, na hodnocení druhých, ale i na určitých jako namotávacích praktikách a emočních výkyvech. Nádherná energie. To bylo dlouhé léčení. Tady to je do desítky pohárů. Vy tady toto ano, já to vím, já to cítím intuitivně, jak velmi bolavé, těžké to bylo, až takové jako k neuvěření, protože může pro nás někdy být těžké, že třeba druhý člověk je něčeho takového vůbec schopný, nebo v něčem tak zásadním, že je někdo schopný vám tak dlouho mlžit, lhát. Proto třeba my potom se zlobíme sami na sebe, že jsme tu důvěru dali, že jsme někomu důvěřovali, protože vy třeba sami o sobě víte, že byste toto nikdy nebyli schopni udělat. Takže já tady cítím takové prostě situace, které teda neskutečně vás zatížily. Ono to ale mělo svůj zásadní důvod. A skutečně to je v první řadě to nalezení té vnitřní síly, vlastně jako uvnitř sebe, opuštění těch nezdravých situací, které ve své podstatě vás vůbec, ale vůbec nenaplňovaly. Vy se tady zkrátka uzdravujete pro novou etapu života. Já tady velmi cítím i setkání s někým, protože já mám pocit, že velmi brzy vy můžete potkat někoho pro vás důležitého, kdo bude velmi rozumět třeba vaším zkušenostem, protože zrovna tak, jako vy tady léčíte, tak ten druhý člověk taktéž opustil něco velmi náročného. Jak kdyby tyto dvě energie se mi tady propojují, takhle to tady vnímám na té desítce pohárů. A to je to, kam vy míříte. Tady do toho slunce, tady je ještě nový počátek, je tady oslava života, naplnění, ale ano, vy jste se měli naučit být sami rádi, zářit i o té samotě, žít naplno. Nebýt závislý na druhých lidech, na opravdu takovém tom namotávání těchto nezdravých manipulačních vzorcích a technikách. A to tady cítím, jak kdybychom dostali potvrzené, že to tak je a že jste velmi připraveni na tu novou etapu. Tady opravdu někdo krásně směřuje do toho nového počátku, ale vidíte, já vám to takhle tady přiblížím. Tady je jedna osoba, ač třeba na šestce mečů v jiných sadách bývají dva lidé, často dospělý člověk i třeba s dítětem, tady je jeden člověk, zde také, a tady už mám dva. A to je i s těmi dětmi tedy. Ale to je to, proč to tak dlouho trvalo. Věřte, prosím, důvěřujte procesu. Protože i pokud jste měli pocit, že dlouho nic nepřichází, bylo to proto, že jste byli ušetřeni zase něčeho, co by vám jenom podkopalo sebevědomí, vzalo tu životní sílu. Všechno je v naprostém pořádku a děje se pro vás a já z toho mám neskutečnou radost, protože míříte opravdu do té pravdy, do té jasnosti, do toho světla. A někdo si i skutečně odchází fyzicky pro tu pravdu.
a cítím tady někoho z vás, kdo třeba ráno se probudí a zjistí, mně už je to jedno. I mi tady spíš jde jako úleva z toho, že to třeba něco nedopadlo najednou, že ten člověk třeba vedle vás není. Protože když my bez těch růžových brýlí se na tu situaci podíváme, tak vlastně jako zjistíte, obzvlášť pokud vám tady někdo lhal, třeba v důležitých věcech, aby vás dostal tam, kde vás chtěl či chtěla mít, tak vlastně ano, tady je ta radost, že ta úleva, že to nedopadlo, že jste předtím byli uchráněni. Poslouchejte svoji intuici, tak to vždy, ale to je to, co vás tato situace či tyto situace měly naučit. Ano, správné načasování, ono to tady trvalo. A každý z vás potřebuje jiný čas. Cítím tady velice silné duše, které už jako na nic netlačí, spíš tady byla taková tendence odmítat, uzavřít se. Já se tomu ani nedivím, tady na těchto těch energiích. Bylo potřeba dočerpat energii, uzdravit se. Tady vám dlouho někdo vysával životní energii. Tady je to o vás. Není třeba se bát. Si tady jdete pro ten lepší život. Jak jsem říkala, důvěra v sebe, ale důvěra v ten proces nezbytně nutné. Úspěch je na konci balíčku a to jsou tyto energie. Tady ty karty vlastně jako nám tady podali určitý příběh, který pro někoho z vás mohl být i letitým koloběhem, kdy se vám stále opakovaly tyto situace, velmi bolavé, ale mělo to svůj důvod, protože něco jsme tam nechtěli vidět, něco jsme si nechtěli přiznat, přestože mnozí z vás cítili, že něco není v pořádku. Takže toto tady bylo sdělení pro někoho z vás, kdo si něčím takovým procházel. Já tady cítím obrovskou úlevu a ne, že tendenci už se k tomu nevracet, jako, že si to řeknu na sílu, už se k tomu nesmím vracet, už na to nesmím myslet. Je to tady spíše v takové rovině, už na to nepotřebuji myslet. Pouštím to. To není mé, to nebyla má situace, to nebyl člověk, který by ke mně patřil. A vnímám tady na těchto energiích velice silné lidi. A i to asi bude opravdu tím hnacím motorem, proč nějakou třeba tu soukromnější skupinu vytvořit. Ale tady pořád zrak padá na tu trojku mečů, kterou já mám teda zakrytou. Protože to tady vnímám jako opakované. To tady se dělo opakovaně a on už vám tady nechtěl nikdo nakládat znovu. Proto možná i ten další proces takové té samoty, toho zvědomování si, prociťování těch situací, no, zlepšení zdraví a zotavení. Já bych to tady uzavřela asi tím, že opravdu jste připraveni, mnozí z vás, a pocítíte to tak, že přestože
teď tady video vzniká na podzim a mnozí mohou cítit třeba spíš únik energie, tak vy tady pocítíte obrovskou touhu zkoumat, objevovat, i třeba dělat něco, co může třeba pro druhé být trošku jako střeštěné, nebo to, co jsem si zakazovala, si tady najednou dovolím. Je tady lehkost života a veliká radost a mnozí z vás tady opravdu máte důležité setkání, propojení s někým, koho vnímám jako velmi moudrého, velmi silného. A je to člověk, který dozajista bude rozumět vašim pocitům, protože si prošel něčím podobným. A tady ty věci se dávají do pohybu. Nabíráte směr opravdu novému poznání, novým začátkům a mě to tady se vyvíjí krásně, vyvíjí se to do naplnění, což tady v těchto vzorcích, které se opakovaly ve vašem životech některých z vás, nikdy nebylo to naplnění možné. Proto, jestli jako někdo z vás ještě by se tady nacházel v situaci, kde cítíte úbytek energie, jsou tam stagnace, nevíte, na čem jste, zároveň cítíte, že vás to bolí a neumíte se od toho odpoutat, tak to je přesně dle mého názoru ten proces, kterým vy si, nechci říct, budete muset projít, ale většinou to tak je, abyste nalezli tu vnitřní sílu sami v sobě a přestali ji odevzdávat druhým lidem. Obzvlášť jako velmi tady vnímám, je tady opravdu potřeba nastavit si zdravé hranice, zdravé vazby, nenechat si ubližovat, manipulovat se někým, kdo nevidí vaši hodnotu, nebo tam není uzavřená minulost, jsou tam jiné oficiální vazby a vás to bolí a bolí vás to opakovaně. To tady mělo pro někoho z vás zaznít a někdo z vás si tímto již prošel a tady já úplně, mně se chce tak zhluboka se nadechnout. Takové to úplně radostné, až jako obrovská úleva s tím, že konečně se věci hýbou, konečně to mám zpracované a konečně mě to pouští dál. Tak, snad jsem předala, co jsem pro tuto chvíli předat měla. Rozhodně cítím, jak kdyby u mnohých z vás nadešel ten správný čas na to, aby se začal zhmotňovat další plán vaší cesty. Já vám k tomu moc gratuluju a myslím si, že už to bude určitě jenom lepší než takové, jaké to bylo a těší mě to. Tak snad jsem předala, co bylo důležité pro někoho z vás teď aktuálně slyšet, kdykoliv si vás výklad najde. A už teď se těším někdy příště a snad se brzy dohrabu k tomu, že začnu zpracovávat nějaká ta témata, ke kterým jste dávali impuls, nebo mi i přicházeli ta témata, jenom prostě absolutně jsem to teď nezvládala časově, ale už se na to moc těším. Mějte se krásně.